Takže zdravím všechny kamionáky a kamionáčky. Já jsem Scanner 360. Gumy teplo. A dneska vám ukážu narychlo iMac modely. iMac modely 1/2. Takže vítejte u prvního dílu iMac modelu. Já teď jsem si na to vzpomněl, tak jsem to prostě vytáhl do videa. Takže můžeme jít na to. Tak. Tady si prohlídněte iMac modely. Je jich tady fakt opravdu pár, já jsem to už natáčel, ale pak se mi to vyplo. Takže jich tady fakt jenom opravdu pár, no a tady jsou pak krávovinky. Takže tak asi tu prohlídněte. Tak. Já si tady koukám, tak zkusíme na nějaké video od iMacu a uvidíme, no. Já jsem šel nějaký video, takže to bude jenom tak fakt narychlo. Tak dáme třeba to na volbu. A když je to fakt jenom narychlo, tak si to užijte. Já teď chvilku nebudu mluvit a užijte si videjko. Takže až tohle video skončí, tak se s vámi rozloučím. Takže užijte si chvilku načítání a pak video. Takže já se s vámi loučím a zatím čau. Hallo, liebe Freunde Spur G-Blocks. Herzlich willkommen. Heute geht es nicht auf die Schiene, sondern auf die Straße. Ich möchte euch die LKW-Modelle von iMac vorstellen. Die finnische Firma hat einen neuen LKW rausgebracht, den Volvo FH16. Im Vertrieb befinden sich diese Modelle bei GMTS Bringmeier. Wer einen modernen Güterverkehr darstellen will, der braucht auch die Übergabe von Schiene zur Straße. Da die Fahrzeuge im Maßstab 1:25 sind, passen sie hervorragend zur Gartenbahn. Fairerweise muss man sagen, dass natürlich die modernen LKWs nicht zur Epoche 1 oder 2 passen. Ladeplattform und die Türen lassen sich runterklappen bzw. öffnen. Besonders praktisch ist, dass die große weiße Fläche an der Seite des LKWs ganz glatt ist. So kann man mit eigenen Aufklebern Werbung an der Seite platzieren und den LKW individuell an die eigene Anlage anpassen. Passend zu dem LKW findet man bei GMTS Brinkmeier auch einen Anhänger. Auch beim Anhänger lassen sich hinten die Türen öffnen. Und er lässt sich einfach an den LKW dranhängen. Auf der Suche nach einem modernen LKW für die Gartenbahnanlage ist, für den ist der Volvo FH16 genau das Richtige. GMTS bringt. Tak jsme zpátky vzhledem, co jste teď slyšeli. Tak bylo trošku německy, já jsem to přeskočil. Tak. Vzhledem tomu, co on říkal, tak se možná asi trošku pochopil, že se jedná o jednu Volvo. A to je takové to Volvo, že vlastně to, že to iMac modely, takže já jsem říkal, že to, takže pardon, trošku menší střih, takže jak se asi určitě poznali, takže se jednalo o to Volvo, ale 6.6.2013, tak jste asi trošku pochopili, že se jednalo o toto Volvo. Již to byl Němec, takže
jste možná trošku někteří nerozuměli. No, tak a tady končí naše první video z MEG modelu. Tak ještě vám něco ukážu. Nevím. Jsem tam moc trošku neprohledával. Kamionu stavebnice. Tak, to je ono. Jsem taky hledal. Ty krása, to je pěkná krka. No nic. Tak, tady máte korbu Schwarzmiller. No. A. No a já bych se tímto obrázkem pro dnešní díl MEG modely 1/2 prvního dílu rozloučil. A uvidíme se tady u druhého. Takže loučí se s vámi Scania R360 a pozdravte všechny kamionáky a kamionáčky, takže čus.